Takže čus, já vás zdravím, tady je Felix z Hoko. Já jsem ten týpek, který prostě, vole, si dělá jako tak nějak, co chce. A prostě, vole, chci vám říct jako důležitou věc, kterou jsem o sobě zjistil. A to je ta. Jakože životní výzva, víš co? Kterou tady máme prostě na světě. Každému jako nějak jasná asi, co má v životě dělat, už víš co, protože nejsme malí děti, víš co. A prostě já jsem došel k zjištění, že když nepřestanu kouřit cigarety, takhle jak kouřím teďka, že pravděpodobně umřu, víš co. A říkám si, že jako to se mi moc nechce, takže to bude taková těžká výprava. Zároveň jsem si říkal, že vám řeknu něco, co vám ještě nikdy nikdo neřekl. Že jsem to prostě musel dotáhnout sem do tady té sféry. Že se s tím jako z mýho pohledu nedalo nic extra dělat. A to dění, který tady je, o tom jsem nevěděl. Nevěděl jsem, že tady bude, že se to bude takhle hrotit po té zemi. A tak jsem si řekl, že to postavím sám na sobě a to bude tak, že když prostě nepřestanu takhle hrozně kouřit cigarety, takže asi to se mnou dopadne blbě. A co jsem chtěl říct, že je potřeba si uvědomit, že jsem sem měl dojít, tady jsem měl být na tom místě a tady to vám říct, abyste se, jako, se sebou začali taky něco dělat, protože předpokládám, že může být jednoho dne tohle video takový známější, nebo ho uvidí prostě nějaký můj skalní příznivci. A já jdu k vám prostě z pohledu toho, že se cítím jako ten týpek s tou buřinkou, který jako najednou si řekl a je potřeba nějak jednat. Je nějak potřeba něco udělat. No a já jsem teďka zrovna tady v té situaci. Takže můžete sledovat jakoby real life ve formě mých videí a ve formě mých písniček a podobně. A mně se to zdá docela v pohodě. Když mluvím, nebo když něco dělám, jako že jsem produktivní, jsem třeba venku, tak mi je dobře, protože ale když mlčím tady furt a čekám pořád na někoho, že mi někdo pomůže nebo že mě někdo zachrání, tak to je situace, která se prostě nestala a stát se měla. Je prostě o to horší, že ty lidi se tady na mě pořád koukají a tlmějí se mě do ksichtu, víš co. Že to byly lidi, na kterým já jsem spolíhal a takhle. A oni prostě na mě dlouhodobě serou, víš co, úplně neoprávněně. Takže na takovýhle lidi forever srát, víš co, forever. A udělat si to podle sebe. Já prostě vím, že jsem měl být v situaci, kde jsem teď. Říct si jednoho dne, že prostě se sebou začnu něco dělat a vy můžete sledovat ten real life v tom, jestli prostě budete chtít se toho jako nějak účastnit, tak můžete se sebou začít dělat něco, co víte, že vám škodí třeba. Takže asi tak, to jsem vám chtěl jako ve výsledku říct, všechno tady ty věce a taky vám říct, ať prostě serete na ty, co na vás srali. Takže tak. A dělejte věci vzhledem k možnostem. Vzhledem k možnostem to musí nějak být a musí to nějak prostě fungovat bez toho, aniž bych mluvil nějak nahlas zase pro lidi, co jsou venku a tak. Tak prostě to jsem vám chtěl takhle zkrátce říct. Takže hlavně mi držte palce, ať zvládnu já to, co chci a já budu držet na oplátku palce vám, ať zvládnete to, co chcete. Takže tak. Takže čau. A ať se nám to vydaří hlavně.